Takže zesilovač 3D AB nebo zesilovač 3D B. Dvě diody dělají předpětí, když tam nebudou a bude to propojeno na tvrdo, tak to bude zesilovač 3D čistá B. V tom případě by to vypadalo na tvrdovině. Tak. Realizace. Tady jsou dva transistory položené na zemi, na stole. Odpady 510 ohmů, 510 ohmů a dvojice diod nějakých výkonových. Momentálně jsou vyskratovány, to znamená, průběh vypadá následovně. Když to rozpojím, je z toho čistá třída A. Odpor, dva odpory. Zapojení tady tohleto.